Jednorotorová podlahová bruska Norton Clipper CG252 s pracovní šířkou záběru 250 mm je lehké a kompaktní zařízení určené k broušení, srovnávání nerovností, přípravě povrchů pod nátěry, odstraňování nátěrů, pryskyřic a elastických lepidel na malých a středně velkých podlahových plochách. Robustní ocelový rám s hmotností pouhých 60 kg a výškově nastavení antivibrační rukojeti umožňuje práci i manipulaci se strojem, jehož rozměry v pracovní poloze jsou 1180x520x1150 mm. Manipulační rukojeť, nastavení rozchodu koleček a sklopné rameno vedení umožňují rychlé složení zařízení na velikost 720x350x610 mm, a tím jeho pohodlnou nakládku, přepravu a skladování. Brusná hlava zařízení je nastavitelná v úhlu 45 a 90 stupňů do obou stran a v kombinaci s odnímatelnou přední částí ochranného krytu kotouče umožňuje brousit v jedné rovině se stěnou až do vzdálenosti 20 mm od kraje a 100 mm od rohu stěn místnosti. Dále je možné jednoduše změnit přítlak na brusnou hlavu podle potřeby a vlastností broušeného materiálu a tím docílit jemného nebo naopak agresivního úběru materiálu. Zařízení je poháněné elektromotorem o výkonu 2,2 kW při napětí 230 V. Plně elektronické ovládání zaručuje nejen vysoký výkon, jemný start a konstantní otáčky motoru ve výši 1410 otáček za minutu, ale také bezpečnostní požadavky na ochranu motoru před přetížením. Protože proudový náraz při zapnutí brusky může dosáhnout až 4x větších hodnot, než činí maximální odběr proudu, doporučujeme nepřetěžovat vedení a používat jištění 16 A s vypínací charakteristikou typu C. Podlahovou brusku lze použít na mokré i suché broušení. Díky vodní přípojce lze připojit ke zdroji vody a brousit za mokra. Další možností docílení bezprašného prostředí je připojení průmyslového vysavače k integrovanému konektoru na stroji o vnitřním průměru 45 mm. Brusný kotouč CG GDR 250 Hard. Diamantový kotouč s 20 měkkými segmenty k použití na tvrdé podlahy. Brusný kotouč CG GDR 250 Medium. Diamantový kotouč s 20 středními segmenty k univerzálnímu použití. Brusný kotouč CG GDR 250 Soft. Diamantový kotouč s 20 tvrdými segmenty k použití na měkké podlahy. Brusný kotouč CG GDR 250 PCD. Polykrystalický diamantový kotouč s 12 segmenty, jehož vlastnosti téměř dosahují tvrdosti přírodního diamantu a tím je vysoce odolný abrazivnímu opotřebení. Díky těmto vlastnostem a konstrukci kotouče je ideální k použití pro odstraňování barev, pryskyřice a elastických lepidel z podlahových povrchů.